Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak hotovo. Tak co myslíš, takhle je Zírko? Počkej, jo, dokončím toto. To mám za chvíli. Tak. No. Pěkný? No. Tak to. Tady potom tu rovnou stěnu nějak potom udělám za kamerou. Čau tady, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího Let's Buildu a máme tady novou podsérii, jakož jsme minulé táme dokončili naši vysokou rozhlednu, tak co jsme si pro tentokrát vybrali za projekt? Tak hrad a bar a taká malá oáza, dalo by se mi povedať, a prostě jazero bude. Jo. A bude to tady dole v té propadlině a dohodli jsme se, že já budu dělat to jezero a Zekir bude dělat tady tu, co to bylo, tu, ten bar. Most, kovička má baru a bar. Jo, tak. Tady. To poznamenaný. Tak jo, čili já se pouštím stopky, dneska máme čtvrtek, 12. ledna, 4:45 odpoledne, tak stopky běží a můžeme jít Zekir na to. Tak. Já jsem ještě malinko zeslávím tu hudbu a... Co s tou rovím asi troj? A jako to bylo... Počkej, tak nepoužiješ nejdřív s těma stromama, jak jsi říkal. No vlastně, hej. Tak. Takže... Takže prostě... Ty na tom břehu, ne? Prostě kácej tady ty na tom mě, jo. Já uvidím, jak to vůbec bude hluboký ještě. Tak, tohle. Tak asi tento stolup zatím aspoň jako takto. Tady tu břízu. Co tam mají odtěl to? Já bychom to mohli nechat teoreticky tyto, ne? Které? Tyto dva, nebo asi ne. Také to si můžeme urobit my vlastně. Já jsem bude hodit. Já teďka vůbec nikde seš opravdu. Aha, tam asi. Ty dvě jsem dal dole. Jo, tak to je ještě tady ten malej, ty břízy. Tak já, tak víš co, chci stejně ještě dohodneme, jak to vůbec bude hluboký, to je jezero, víš co. Počkej, ještě já možná tady ten dolů. Tak, tu hráz, počkej, já bych tu hráz chtěl ve stejný úrovni, jako je teďka tady to, jak si víš, tak potom počítej, jak budeš stavit tu cestu, jo. Že prostě bych to, to ně... že bych třeba skopnu jenom tady tu vrstvu, tohleto, takhle a nechal bych to tady v té úrovni, jo. Počkej, to co dělám takto. Tak já si myslím, že asi ty se ruky můžeme už skopnout, ne? Tak zatím to nezavaze. Tak to, no. Takže tak to, takže to nebude bar tak... na této úrovni. Jo, tak. Zatím po ničím tělosti. Čiže já tady ještě musím tady to trošku upravit, tak. Jaký tam je prostě Epsilon? Škať... 74. 4, jo? Jo, to je vysoký. Můžeme to ještě nižší. Asi možná jo, o úroveň, že tady bych musel jinak stavět celý tady to až tam dozadu k rozhledně. Bych musel stavět celý nový kopec, tak možná ještě o úroveň do 70, tolik to uděláme, ne? Počkej, to je 73, to je tu. Můžeme čekat, nebo tak. Tak to. Kopec tady nějak... To musel potom, kdybyže. Jako že to urobíš například jako do této úrovně. Počkej, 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 počkej. To zase mi ztratil, je tady sešno. Protože to, že přesně této úrovni by byla voda, ten by šlo tak cez kopec například ta hrada, to by si to robil prostě bez kamenia. Aha, jo, a tady by byl výbod a pomocí TNTčka nějaký koryto až do moře. No, to by bylo to takto iba? Jo. Do této tak... úrovně. Takže... jaká to je? Že prostě... Tady je 70... No, asi jo, 71. Že tu bude voda. Jasně, No, dobré, takhle. Dva bloky pod... Já ti to nechám teda takto naznačené. Jo, dík. Tak. Tak.
Třeba tady ještě musím trošku skopnout ty stromy. Co tady jsou? Kdyby jsem... Vyplodujem na špatrně. Já se to pěkně ujedal využít. Takže tady to takhle dobré, tady to bychom měli. Tady to trošku skopnu, jak to opadá. Ne, creeper strom tu je. No. Tak to, tady ten asi taky skopnu tady dole. Tak, dobré. Znamená Tris v Smar, kde bych se hodil každý dobré o cestu jistý. Já dám den, když to má v příkazech. Tak. Či to je teda tohle ta úroveň. Či tady to musíme ještě zvýšit. Či krása, či ještě tady ty stromy musí jít dolů. Tady těch stromů tady vykácíme hodně. Tak to docuky se tady potom zase zpátky zasázet tam, kde to půjde. No, jako to tu zkrášujiť. No. A to bych udělal až nakonec, až to bude být to prostě úplně hotový všechno. No, že? Ty jo. Hej, tyhle, jsou světě slunko do ksichtu. V reálu nebo v Minecraftu? V Minecraftě. Tak. Tak to všechno pomizně, to jistě, že to asi pomůžem tím tvarem. Zapalovačem? A to, no, to je zlý nápad. Nabíjí se rozbytočně veľa. Schoří tři čtvrtě lesa. I to, co nechcem. To ne. Takže počká, potřebuji se... Tady takhle tady to všechno skopá. Teď by si ho klikám. Tak jo. Tak, tohle opadá, tohle neopadá. Teď to jistě je. Jo, tady hodně no. Tak, teď už to opadá. Myslím, to by hlavně někde spojený s kmenem. Tak. A tu ne, ještě jedno, smrdil si. Kolik je tady? 74, tady to vyjde, dobré. Hej, mohl bys robit dvě prehrády, pozri, hej, tu je. Jo. No, to teďka zvýšil, tak to víš, jak ty jsou položený, ty bloky. Ale, kam bys to tady chtěl navíc, tady to je... Jedině sem, no. Tak, to vždycky to nemusí být dvě přehrady, může to být jedna. No, asi možná spíš ty dvě, že tady to zas, tady to celý odkopává, to se mi nechce. Ne, uděláme dvě. Jedna větší, jedna menší. Tak. Tak jo, už trošku. No, já to tady musím trošku odkopat. Nebudu čekat, že to tady opadá samo. Tak moc dlouhý. Počkej, to to nechci. A je to volá na Geo, Mediaziky 43. Jako budete dvojité slabí? 43? No jo, když se pojáš do inventáře, tak... Uvidíš, že jo. To je jde. Tak třeba už to nedí. Tak jedna desiatka, víš. No, právě. Tak. Třeba bych to nějak navedl tady třeba takhle. Tak ještě si to, tak to zaberiem, zaberiem si to slabý. A tam jsou dva skudí. A zapnu tu a toto a ještě zaberiem, zaberiem. No, tady to potom to rovnám za kamerou. Taky máme design tu. Máme to takto. No, myslím, tam ještě bílé schody jako toho. No. Ještě tu máme sranda. No? Tak tu cestu robím asi trojitu. Takže to pojede takto. Na tyto tu na lampy by som zrušil. O! Co? Pozri. Co? To stalo. No že víš co? Od 1 na 9 to nepotřebuje blok. Proto to zůstalo. Tak to jsem já neviděl, no. No. Tak jo. No tak pa já mám nějak okraj. Co ty na to? No. Ještě tady, to trošku musím zvýšit. Počkej. 73, kde je, to je tady ten blok, čili... Jak tady budeš mít tu cestu? To teďka pojede schody nahoru? Tak to pojde rovno.
No, protože já tady potřebuji tady to zvýšit ještě. Takhle, no jisto tady takhle, tak aby se ti, aby ti to nevy, aby ti to vyšlo. Tak ako to bude vysoké takhle? No tady do té úrovně, takže to možná to... jeden schod nahoru. Než se to dělat. Co to bude pěkně. Rovno. No, uvidíme. Ach, počkat, tady to nechám, to teďka dělat no, nebudu. Jo? Ale, nice. Už tak já si tady zničím ty cedulky, ne? Už nepotřebujem. Cedulky, které tady byly rok. Tak. Můžu se lítnout z úřadnice. Věstí už skoro opadalo všechno. A ještě skácím on tady tu břízu. Pána, divně. Tak, dobré. No tak, já to asi můžu vyplnit ledem, ne? Tady to jenom udělám, ať ti to nelevituje ten kvarc. Dobré. Tak je to potom opravdu. Takže tady jsem to nechal tu předlohu. Takže teda tenhle chceš takhle? Počkej. No. Aha, když to zničím kreativu, tak to nepojede, čili si budu muset dát potom survival. Tak. Tak, to... A ty ale bude to vypadat pěkně za kýr. Těší se? No. Bude pěkný zákoutí, co? No. A i prší. Mo to vypnu, nebo to vypneš? Díky. Na za... Nic. Tak, tak to. Čekaj, jak tady to bude. Jo, tady musím teďka jít sem. Tak, dobré. Co toho bude, jo. No, taky teďka tady to všechno musím vyplnit. Mám co dělat. No. Chceš s ní pomoct? Vytrhuji prostě to. Dobře. A jak, už máš nějaký nápad, jak ten bar bude vypadat? No. Jo, jak? Pochlubí se? Tak to potom už... Počkej, teraz to jako to mělo robit. Tak to... Tak to... No tak... To nemožno. Čečeče. Vyšlo tak. Tak to, dobré. A kdy budeš nějaký díl, zase budu natáčet ten svůj kanál. Ještě jsi netočil, let's go nikdy. Tak nevím, nějak dneska časom vědám tam toho, co renderovat. No. A teďka už pro tebe render není žádný problém. No hej, hej, tak tam je to z toho. A jak dlouho třeba renderuješ půlhodinový video teďka? Já tak hodinu, aj méněj. Tak to je pěkný. Znamená s tím renderem, že to je zhruba dvojnásobek délky toho videa, čili to je půlhodinový video, jak toho renderuju zhruba hodinu. To se celkem dá. No. Problém je, že to je ten další parkour třeba hodinu a půl, tak to jsou tři. Tak, zapnu, až jdu do školy a vrátím se, mám to hotový. No. Stejně jako s uploadem, že to je nějaký větší video.
stejně doma nikdo není, takže počítač může v klidu renderovat. Tak. No, teďka už jenom tady ten obdelník. Teoreticky uvažuju, našlo by to. Počkej. Papír? A já to udělám pomocí příkazu fill. Tak. Takže jaký tady jsou souřadnice? Pekně, chceš vidět kouzlo? Sakra. X, Y, Z. To je... Minus 20. 70. 193. A hraje mi nostalgická hudba. Co když je pryč? Odešel. Minus 42. 70. 207. Tak. No, 300 bloků. Zakir. Hej, a mám to. A 300 bloků jsem si ušetřil. Tak. Ty to nějaký velký zakir. Já nečekaj, to veš mi tak velký. Tak chcem využít. No, tak já se tam asi game outnu, a? Počkej. Já mi co vyzkouším. S čím se nejrychleji těží let? Asi s krumpáčem, co? Krumpáč? Nevím, či to jde rychlejší s tím nástrojem. No, že ještě tady musím kopat ruku, že bych to kopal krumpáčem, ukáž? A ne, to nefunguje, ale to zkusím rukou. Ty vole, proč to nepadá teďka ta voda? What? Za kým to nepadá? No nic, tak stará metoda. Tak ta voda bude asi... No nic, tak stará metoda, kašu na to. Prostě tu vodu nalavím na ten led a pak to zničím. Nevadí, že ta voda bude jako by oblok, vejš? Ne. Já to nechci dělat znovu totiž. No šok, pohodě. Tak jo. Kde to musíš tu potom ještě dať? Bloky. Kam? Ej, že to vyplním. No já jsem myslel, že by se tam potom jen... Že by se tam potom rozjelo, když by to fungovalo, že ono to nefunguje. Jak jsem si představoval, jsem si myslel, že si teďka dám game mod, no a prostě jenom ten rozbil. Je mobil. Tak dík za pomoc. Hele. A je to. Tak já jdu ničit. Tak. Dobrý, ne, vidím docela dobře pod tou vodou. Jo, tady se to ještě nesaplnilo. Tak, dobře. Tak. Dobré. Ale co jim mohli upravit? No. Vlastní zvuk pro ten let. Stejně jako pro Goldstone, že mě že to je stejně jako sko. Je to takový nepřirozený.
Tak. Se klobuk. Ne, tak to. Tak. Jak to jde? Pojde. Jo? Někdy nějaký biskvík. Tak, já už to tak... Tak, mám zhruba čtvrtinu rozbitou. Vzpomínáš na naše začátky tady v té sérii? No. Na intro, na ten jeden, jak jsme točili asi 6 let zbojů po sobě. Hej. Vystalo to vždycky toho hleda, kdy to bylo, co jo. Víš, že to bylo hnedka ze začátku, že za chvilku to bylo 2 roky, co to bylo. No. To se kdy jsme... Stavili se mi zdá, že je ten most, co tu je. Ty vile. Ale já se je vilu, jsme se existovali trochu, nebo nevím. Mám pocit, že jsme postavili tu moji podzemní, tu stezku, nadizajnoval jsem tu jeskyni, víš ne, tam je to tvoje rybářství. Mm-hmm. To mám pocit, že jsme se postavili. No, říkáte si dál všechno dohledat. Aha, co to tu je? Aha, to je jezírko. Tak to asi zakopu. A to tady takhle nebrání, tak. Taky já to na chvilku budu mít, pak ti přijdu pomoct. Ok. No a pak jsem asi nasázen nějaký stromy zase zpátky. No, máš si trošku pohrát s Boumilou a s květkami. S čím si pohraješ? No ti můžeš například s Boumilou a s květkami se pohrát. Mhm. Tu někdy te blokovi. To je pěkné. Tak gotovo. Tak co myslíš, takhle je zírko? Počkej, jo, dokončím toto. To mám za chvíli. Tak. No. Pěkný? Mhm. Tak to. Tady potom tu rovnou stěnu nějak potom udělám za kameru. Nebo to udělám teďka možná. Nebo kebyže to nahradíš tými stromy. Co? Víš, že by si od... By to, ne, tak já plánuju, že bych tady... To, aspoň... Řekl tento a dal tam hit stombriky. Můžu taky. Máš to nějako... A stejně bych tady to... Stejně bych tady to chtěl... Po blok zvýšit. No budeš tam takovou hojnou... Ono, zahádzat, kdyby to krajší vzera. Jo. Tak jo. Takže tak, a tu urobím ten bar. No, že jsi teraz to všechno zmažil. Hlavně tam není ty diamantový sloupy, já se tam máme, ty bych chtěl nechat. No, to mě zničí. K tomu mám citovou vazbu. K těm sloupům. No. A řekni, že ty ne. No, mám. Vlastně byly první bloky postavený na tomhle světě. Co? Nic. Co se s tím udělá? Nic. Ach jo, já myslím, že už je to přešlo.
Takže... Tak, ano, počkej! Co jsme tady mohli udělat? No. A to bych nechal na to, vím, že to by to jde. Mohli bychom tady udělat něco jako je tady to. Čo? To. Aha, to. No. Sice by to nebylo takový, ale... Ale kde myslíš? Tohleto, tuhle tu rovnou stěnu. Tu, zhruba odsaď. Až po konec. To co je nahradzový, aby se to vyvělal. To tady normálně tím jistom brytím přes ten příkaz. Tak jo, takže a oba dva bloky nebo stačí ten vrchní? Tak asi obě dvě, alebo stačí vrchní a ten spodní potom nějakou jinou zakříš. OK. Ty dáš ještě jednu vrstvu a... Tu máš robit přes příkaz, ne? Alebo když chceš. To psát, to nic nechce. Tohle bude rychlovka. Ale počkej, Cuky, já obnovím zase ten server, jo, tak čekej. Já udělám krátký střih a za chvilku jsme tu. Tak jo, jsem zpátky, server byl obnoven a Cuky, co jsi říkal teďka? Já se trošku pohrám s jednoosmičkovými vlkmi a s těmi novšími ještě. A jo, z jedna desítky. No. Takže bychom to robili takto. Jo, voda. To myslím do... Tak. Takto. A tady to Zekir říkal nějak zamaskovat. No, tak to vždycky by to šlo udělat takhle. Tady to navedu takto. Je to takhle. Tak. No. Pej, co myslíš takhle? Nemám moc střed pro krajinu. Tak co myslíš? No. Stačí? A tady bude teda potom ta druhá přehrada, čili to znamená skácet tenhle strom ještě. Tak. Tam dám. To. No. Pěkný. Co to udělat? Tady teoreticky. Zekir, mám nápad. Dívej, vypak si tam si. Můžete vyrušit? No. Pej tu. Co udělat nějaký menší vodopád tu pod tou cestou? A víš co, navíc to sem do toho jezírka. Tu jak je přes něj ten most. Navíc to sem. Co ty na to? No, no, já to chcem robit potom aj ten nějaký stop. Tady to bude držet, tak to může jít cez ten stop nějako. Nebo teoreticky můžeš udělat slope a dole rozdvojení, jakoby na dve, do Včka a v tom Včku, že by to teklo. Byl by to jeden, dva bloky, víc by to nebylo. Ta voda. Mm-hmm. Co ty na to? Kápeš, no, jak to myslíš? Jakože... Že prostě bude jednotný slope. Ne, že prostě bude jednotný slope a... Čekej, z čeho bys chtěl ten sloup? Stone brick. No, tak počkej. A nevím, jestli to sem vyjde. Kde je zhruba prostředek? Tenhle blok? Budeš no. To chtít asi takhle jednotný, ne? Tak asi to budeme cez 3. Že to budeme ještě... Tak počkej, já to... Ale možná bych udělal tady to, že jsem tady ty, co jsou vidět, že jsem takhle ještě udělal. Víš co, že takhle to vypadá docela divně. Takže 3, jo, takže tak. A tenhle blok, takhle? Mně pravdě naopak. Jak? Tu ne. Jasně, chápu. No. Tak. No tak. To nevím, jestli vyjde, ale... A jo, mohlo by to vyjít. Ne, to nevyjde, sakra. A to je jedno. Ale to vždycky to mohlo být. Tak urob přesně. Počkej, vyjde to, vyjde to, vyjde to. Já už vím jak. Tak to. To si potřeba malinko zvětšit. A tak to. A tam bude, že by takhle tady středem. Tudy, co ty na to? Tady to by se udělalo ještě takhle. Já se s tím pohrám.
Já už mám nápad. Jo. A víš, co jsem možná udělal? No. Aj, chceš, aby tady ty lampy levitovaly. To určitě můžu odstranit. No, nemůžu. Tady ta lampa, chceš, aby tady takhle levitovala stejně. A tady vlastně, tady taky levituje lampa. A tady to se dá udělat jednoduše, hop. A takto. Chceš, aby tam ta lampa levitovala? Na no, druhý nevím právě, jako to urobit. Tak proč nepřipojeně na k tomu mostu? Nevím, jak to tu lampu. Tak. Já bych teoreticky vyplnil tohleto. Ještě. To se vám nějak prokope. To, dobré. Tak, vyplněno. Takže by to byla voda. Jak je tady ten soup? Tak, jak budeš chtít by ten soup? Počkej, on to dokončí. Jasně. Kuře blbý, co tady děláš? Nenavštěvě. Umři. Tak. To je ten dohojada na stavbu. Pozdě už nedohlíží. No. Už není. Jak budeš mít mi ten soup? Než víš co, že bychom rovnou udělali tu vodu. Když jsem teda tady. Tady si musím ještě vykácet ty stromy, jdu, ano to je jedno. Tak zkus to nějak. Tak, jsem to tady nebudem potřebovat, dám tu... si toto. Mm. A tady vyměním ten shooter. Ale nesam ty stone bricks, či stone slaby. Jo, já je tam naskládám. Ok, no tak tam jsem to. Tak. Bude to ještě. A co to bylo dobré. Už to robím jako takto. Počkej. Dobré, v tom co by mě všude bej. No, to taky mi vypadá špatně. Tady ti to podepřu. To trošku vypadá. Ale to trošku upravíme takto. Dobře, když tam jsem mohl robit toto. Toto. No. To vždycky jsi to mohl dělat jinak. Jedno. Toto. Jo? Máš vůbec špatně. A já bych tady takhle udělal vodu. Tady to bych ale... No, to nebudu zahazovat. No. Dobře taky, byla to pěkně. No, počkej, tam jsem mohl robit toto, protože to jde do země. Jasně. No. A já tady takhle udělám vodu. Jo, to půjde. Jsem doma krok preč. Ještě jo. Asi je to. Jo, no. A ne, dobře, tu břízu nemusíš. Nemusíš. Tak, to tak trošku vystupuje. Těž to bylo to možná nahradit. No. Bude to takhle vytovalo na jednom boku. No. Ok. Tak, dobré. No. Tady se vrátím k tomu baru. Jo, vypadá to pěkně, Zekir. Pěkný. Moc pěkný. Tady to taky levituje, takže to podepřu. Tak to, tady ti to levituje. Tak. Detaily se musí řešit taky. A je to, který bok je to... Tenhle blok. Jo, díky. Co se ani nevšim, že zapadá sluníčko. Já hejt. A mi to už to tmavilo. No. Že by som to měl... Jo, voda teče. Voda teče, no tak jak nechci. Tak zastavíme. Tak, dobré, no. Tady potoče samospádem, čili tady bych takhle udělal koryto. To tak nevím, takže bych udělal takto. Takto, takto. Tak, dobré. Tak, tak. Já se zbavím těch listí. To listí.
takto. Teče. No. Zakýr? No. Jak chci se teď podívat? No, počkej chvíli. Aha, takový mořský, to je pak trošku mořský bar. No, trošku jo, si to dáš. Je fakt pěkný, že ty... Že ty mříže a ty skla už jdou tak, že už to jsou tyčky, že už to jsou takový ty hnusný pluska. To se mi hodně líbí. Teď už se to sněchal. Je nic zvláštního, ono to časem zarostá, že to taky bude vypadat jinak, ta hlína. No. Já jsem si trošku s tím pohral. Jasně. To vyzerá trošku tak přírodnější. Tak. No tak zasázíme sem stromy a teoreticky. Tak já jsem zasázím nějaký stromy, počkej, takže tohle, tohle. To jsem to už nedával. A kde je Bohumil tady? Počkej, že jeden strom zkusím. Jaký vyrost, pěkný. A ještě zkusím tady takhle třeba do břízu. A on tady asi nevyroste, co? Tak bříznu, fouku, no... sem. Ještě bol měl tu na té přehradě, aby to vyzeralo trošku. Asi. Stačí? No, stačí si myslím. Trošku dobře riedit. A... No, už na jednu kytku bych ubral. Červenou, tady jsou moc blízko vedle sebe. No. No. Co ty na to, Zakir? No až to zaroste, ty stromy u toho. Takový nenápadný. No. Co tu? Já ještě robím lahátka. Také. To nechám na tobě. No jak dlouho to ještě tak vidíš? Já jenom, že máme natočit 630 minut, tak. No, je, to bylo chvíli. Aha. Počkej, tam toto a dám tam si teda. A toto. Tak se mi nezbí ten šutr, ale. Tak. Dobré. No, ty jo. Panečku. Tady by se možná ještě hodil jeden strom. A on to nevyrostl, tak kašu na to. Nebude strom, tak. No, tyjo, dneska jsme udělali velký kus práce, co? No. Jsme to tu vyhřat. Aha. Takže tu ten bar trošku nějako otuniť. To ještě tak uděláme v příštím díle, ne? Tak už jo, ten bar dokončím a obo. No, a tak ještě... No, ještě ty přehrady. Tak to možná na budouce, no. Tak příště. No a počkej, já se ještě tady něco nesedí. Tady pár bloků, tak. Ty se máš pát, že jsem to já zatím spáchal za tu dobu. No. Káš? Můžeš tady to možná trošku udělat. Zakir. No. Protože ti tady toto takhle ještě zasahuju, ale... Mhm. Přejmě to možná akoby lepší. A tohle... No. Ještě jsem chcel tu na. Tak. Co? No. Já si myslím, že to vypadá líp, ne? Takže to je rovně. Co tam děláš? Já bombím, jo. Nech to trošku vyzerá. Mhm. Lepší. Dobré. Dobrý, jestli nemusíš přání. No. Ty, ale to bude pěkný zákoutí tohleto. No.
Musím říct nějak na tom robit tu. A co? Tam tak pojesnuť. Oťku. Co? Oťku? Jako myslíš klasickou nebo postavit? Například tak to. Ještě jednu třeba, no. Ještě tam například, třeba vím tu bílou. Nikde to. Ještě například tuto, já bych se dal tu ještě jednu. Ha. Tak. Dobrý, stačí. Taký detail. No. No, stačí myslím. Tak, já bych to udělal nějaká, jak bylo udělat všechno, čili... Někam sem. Moc to vidět pěkně. Tak, malinko níž taky. Dobré, stačí. Kuře se tam teďka spawnulo právě na... Tak jo, jak my to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapojete ohodnotit, rád, že se našou si přečteme, aktuálně to má něco kolem 40 minut, ale udělali jsme velký kus práce, já jsem udělal jezírko, tady dole tu vodu, řekli tady postavil bar, tam je ty lavičky, lehátka, tady tu celou cestu udělal a v příštím díle se můžete pravděpodobně těšit na stavbu dvou přehrad, co Zekir? No. Ještě dokončím trochu ten bar a tu cestu. No. A... Asi to bude hotový, ne? Tenhle projekt. No. To na něj řekl chválo, že to bude na víc než 3 díly, no tak to stihneme během. No. 2 díly a 3. bude zase World Tour. A teda zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.